Když jsem loni v létě zkoušel summita, tak jsem si říkal, že bych na něj pomalu mohl přejít. V září jsem na něm odlítal většinu SIF, kromě 2 dní na Trangu a Signě, a pak ještě svůj první den v Alpách. Půl roku později ho konečně mám. Nejdřív jsem několik měsíců čekal, jestli nebude nová verze, ale to letos nakonec být nemá. Pak jsem koupil XC4, nějakou dobu čekal na ušití a v lednu už křídlo bylo v Německu. Mohl jsem si ho nechat poslat poštou, ale vzhledem k tomu, že jsem na něj nespěchal, chci ho hlavně na jaro, tak jsem zvolil variantu nechat si ho přivést. Kvůli covidu se to ale o měsíc protáhlo. Moje makalu. Pak bylo křídlo v Liberci, odkud jsem si ho zase mohl nechat poslat. Ale říkal jsem si, že si rád polítal na Ještědu nebo Rašovce, tak jsem čekal na příhodný vítr. Ale dřív přišel celostátní lockdown, takže jsem byl nakonec rád, že mi křídlo na poslední chvíli kamarád dovezl do Prahy. Během lockdownu chci aspoň potrénovat na louce, stejně jako loni při prvním lockdownu. Z parkoviště vidíme 6 křídel nad hranou, ale než dojdeme na start, tak to zeslabuje a všichni kromě jednoho borce popadávají. Nějakou dobu vyčkáváme, pak to zase trochu zesiluje, tak do toho bez potíží na poprvé startuji. Všimnu si klacíku ve šňůrách a říkám si, že by měl jít vyklepat, což se naštěstí potvrzuje. Během letu se toho moc neděje, kromě toho, že jedna šňůrka od spíru se mi zahákla o popruh v kokonu a druhá se rozepla. Očka z výroby mi přijdou moc volná. U sedačky jsem si je kleštěmi trošku stáhl, u křídla to udělám taky. Taky mi je zima na ruce, tak měním rukavice. Asi po půl hodince začne být vzduch dost neklidný. Chvíli stoupám, chvíli mě to splachuje, je blízko u kopce. Rukáv potvrzuje mou domněnku. Vítr se stočil a chvíli mi fouká až spoza kopce, takže jsme tu a tam v rotoru. Letím doprava od startu, kde je to i na tento směr větru před kopcem, ale není to tam o moc lepší. Víte, začalo foukat z druhé strany. Fouká ze zadu. Bez dlouhého přemýšlení jdu na přistání dole. Stejně by se v tom asi nedalo udržet a je zbytečné riskovat. Nevím, jestli to byl jen výživný stoupák někde před kopcem, který si to takhle všechno natáhl k sobě, nebo jestli se podobně jako včera otočil základní vítr. Ten se dnes taky točil, ráno foukalo ze západu, později až ze severovýchodu. Nahoře se potkáváme s dalšími piloty a pilotkami. Sonda ukazuje hodnoty kolem 2 metrů za sekundu. Další směna taky popadala, tak přemýšlím, jestli vůbec chodit znovu na start nebo třeba nepřejet na ranou. Pak ale sonda jednou ukáže 4. Na rané to podle předpovědi má zeslabovat, takže bychom tam nejspíš přijeli pozdě. Jdu proto přeci jen znovu na start. A dobře dělám. Startuji zase v pohodě a svoji s mnoha dalšími piloty, někdy až 9. Ale z velké většiny to jsou zkušení piloti a pilotky, takže lítáme ve vzájemné harmonii. Snažím se lítat přesně za křídlem přede mnou, ne trochu bokem, aby se proti letícím lépe vyhýbalo. Radil to nedávno Greg Hamilton a je fakt, že pilotům v zástupu se vyhýbá mnohem líp, než když je každý trochu vedle. Občas někdo natrefí nad stoupák, ostatní se k němu disciplinovaně připojí a spolu si točíme. Já nacházím jeden pěkný stoupák, do kterého se postupně připojí skoro všichni. Nechce se mi lítat u svahu, tak si vyberu linku kolem od svahu, na které Vario pípá. Na jejím konci je pěkné jadérko. Z dalšího stoupáku mám ještě větší radost. Na cukráku mám vypozorované, že před startem se dá sice dobře udržet svahováním, ale stoupáky chodí spíš pravo před skalkou nebo vlevo směrem do gajblu. Trochu odvážně se vydávám do gajblu a narážím na stoupák, který bych za těchto podmínek, únor, pod mrakem, mokro po dešti, nečekal jinde než na cukráku. V nárazech i 4 metry za sekundu. Stoupák ale zdá se končí, tak se vydávám doleva. Tam už jsem dnes jednou letěl a vracel jsem se konzervativně, jak jsem zvyklý z Makalu. Samitele letí přeci jen o poznání líp, takže jsem se zpátky dostal s královskou výškou.
Když na summitu šlápnu do speedu, tak úplně slyším, jak se zvedne vítr kolem mě. Tentokrát letím s Janičkou a je to paní pilotka. Na stejném křídle jako já letí rychleji a přitom míň opadá. Všiml jsem si toho dnes už několikrát. To se ničím jiným než rukama vysedlit nedá. Cestou si ještě jednou přitočíme a já to pak s výškou 250 metrů nad startem obracím zpátky. Janička pak byla smutná, že jsme neletěli dál, ostatní by nás vyzvedli. Cestou zpátky nabereme ještě 0, takže do Gajblu se vracím s výškou plus 150 metrů. Všímám si, že Víťa, kterému jsem půjčil své Makalu, přistál mezi tím dole, tak si říkám, že jakmile klesnu pod plus 100, tak přistanu nahoře a sjedu pro něj, protože má bolavé koleno a nahoru by se škrábal těžko. Po chvíli opravdu klesám, takže ani nemusím dlouho čekat. Ze summitu jsem nadšen. Dává mi potřebnou rezervu, když vítr třeba trochu zesílí. Když někam letím, tak to jde mnohem pohodlněji, protože se veškerá rychlost nespotřebuje na prosazování předsvah. Když šlápnu speed, tak cítím vítr ve vlasech. Živější ovládání mi taky maximálně vyhovuje. V turbulentnějším vzduchu křídlo i tak v klidu uřídím. Mám pocit, jako bych z autobusu přesedl do osobního auta, když šlápnu na plyn, tak s rezervou předjedu kamion do kopce. Ne ale zase do formule, kde šlápnutí na plyn znamená téměř 6 hodiny. Na summitu se svými zkušenostmi cítím bezpečněji než na Makalu. Moje Makalu 4SM s technickou do března 2022 bude brzy na prodej. Dnes nakonec super den. Bál jsem se, že po otočení větru bude dní konec, ale nakonec to nejlepší teprve přišlo. Dalo by se lítat i díl, ale ve slábnoucích podmínkách jsem si nechtěl kazit dojem.